Vítám vás u dnešního videa, kde si povíme něco o tom, jak taktovat Kaby Lake procesory, protože všímám si dotazů na Facebooku, v hardware skupinách a lidi jako zajímá i tahleta platforma, jakým způsobem to taktovat, co nastavit a víceméně zajímá jednoduché nastavení, takže vám ukážu velice jednoduché nastavení, jak taktovat váš Kaby Lake, čili i5-7600 nebo i3-7350 či i7-7700. Natáčím to mobilem z ruky a proto ten obraz bude trošku takový škubavý. Tak, mám tady Kaby Lake 7700 ve žlutý části obrazovky vidíme, jak si aktuálně vede, to znamená, že má 4500 MHz. Má takzvané rozšířené turbo na Asus desce, tudíž 4500 běží multitradu. A ramky aktuálně jsou na 2133 a cache se nám tváří taky na 4,5 GHz. Tak, máte ramky, to znamená, vypojete tady toho AI Overclock Tuner a zvolíte XMP, to vám nahraje Extreme Memory Profile ramek. V mém případě to jsou brutální 4000 MHz paměti s časováním 19, 21, 21. Dále toto vás nezajímá a vy půjdete až tady na to AVX. AVX Instruction Ratio Negative Offset znamená, že pokud máte program, jež zatěžuje procesor přes AVX instrukce, to produkuje ohromné teplo, je to velký nárok na procesor a tím pádem nestabilita. Obyčejně doporučuji navolit o 2 násobiče turba nižší frekvenci pro zátěž AVX. Čili když nastavím 2, znamená to, že procesor při AVX zátěži poběží o 200 MHz níže než při běžné zátěži, protože 2 krát 100 je 200 MHz, od toho se vlastně vždycky odvíjí frekvence. Takže o 200 MHz níže pro AVX zátěž. Chceme synchronizovat všechny jádra procesoru, to je ta položka, tím pádem nám stačí napsat konkrétní turbonásobič pouze sem, dáme 50, ale můžete zkusit i 49, protože ne každý procesor dá 5000 MHz. Dále, toto CPU SVID support znamená, aby vlastně procesor nekomunikoval s integrovaným kontrolérem na desce, protože to může padělat neplechu a tím pádem to je lepší dát na disabled. A ještě by to nebylo málo, toto je proudový limit. Proudový limit zabraňuje tomu, že pokud by například nastala brutální zátěž a by to měli na automatiku, tak by se vám procesor mohl takzvaně trotlovat, podtaktovávat, skákat to nahoru a dolů. Proto nejlepší tam navolit manuálně a maximum je 255,5. Tím zamezíme případným problémům trotlování. Kešku řekněme, že dáme 46, ale protože vás bude zajímá nějaká úspora, dáme na 46 pouze CPU max a to minimální dáme na automatiku, čili Ačko. A to se týče napětí, volte doporučuji buď adaptivní napětí nebo manuální. A já tady dám vlastně manuální a zde napíšeme hodnotu 1,35 V. Většina procesorů dává 5 GHz stabilně zhruba 1,35 V. Může to ovšem lišit, může to být od 1,3 po 1,375 a nebo vám nemusí dát ani 5 GHz, protože některé desky to nezvládnou, nezvládnou to ani kus procesoru, ale jsem přesvědčený, že 4900 dá úplně každý. To bylo skoro vše a my si nastavíme ještě napájení desky. Napájení desky je důležité z toho důvodu, že chcete, aby procesor
respektive byl dobře živený skrze kaskádu, aby došlo k nejenom lokálním zahřívání Intelových MOSFETů, ale aby fungovaly víceméně tak, jak je potřeba všechny, a aby napětí bylo co nejhladší. K tomu, aby to napětí bylo víceméně vyrovnané a souhlasilo s tím, co je v BIOSu, tak doporučuji dát Loadline Calibration na... Aby to napětí bylo co nejhladší, tak doporučuji dát tuto hodnotu Loadline Calibration na hodnotu 5, level 5. A tím pádem na ASUS deskách je to vyzkoušený už nejenom mnou, ale mnoha desítkami borců, že pro Kaby Lakey Skylakey level 5 na ASUSkách je ten nejpřesnější. CPU current capability můžete nechat na auto, a pokud chcete mít naprosto jistotu, dejte klidně tadyhle těch 130-140. A co by vás mohlo zajímat, VRM Spread Spectrum můžete nechat na auto, můžete dát disabled, to záleží na vás, to je zase úsporná funkce. A potom poslední věc, CPU Power Phase Control, to poručuji dát na Optimized. A nyní nám nezbývá nic jiného, než to jenom zkontrolovat. Takže ještě Escape. Pardon za tu kameru. Vidíme, target máme na 5000, pokud bude zátěž AVX, máme to navaleno na 4800, kešku až na 4600, napájení jsme si ukázali. Pomocí zkratky F10 na klávesnici si nastavení uložíme, dáme OK, a nyní chvíličku jenom počkáme, než se dostaneme do Windows. Takhle vypadá aktuální základní deska, chlazená all-in-onem. Teda procesor chlazený all-in-onem. Už máme postovací proces. Ano, teď jsem zapomněl vypnout CPU fan detekci, protože já mám chlazení nastaveno v jiném konektoru než CPU fan. Takže 5000 MHz a tady vidíme jasný důkaz, 1,36 V. Memory máme 4000 MHz efektivně a cache skoro, no vlastně 4,6, tam lítá 4,5, 9, 7 až 4,6. A ještě se podíváme na jeden obrázek, který jenom tady musím v té změti najít. Kde pak ho máme? Jsem slepý. A už ho vidím, tady je. A toto je průběh testu v AIDA 64 po dobu 34 minut na 5000 MHz s tím, že jsem měl kešku do konce na 4,7 a procesor 1,315 V BIOSu. Nicméně ne každý procesor to dá, to už jsem zmiňoval, takže je to opravdu na vás, ale zkuste začít s 4,9 GHz a pokud vám to dovolí dál, zkuste i těch 5. A hodně štěstí.